Další pojem, který zmíníme, je pojem zastupování v celním řízení. Každý deklarant, který chce podat celní prohlášení celnímu úřadu na propuštění do nějakého celního režimu, se pro účely celního řízení může nechat zastoupit nějakým zástupcem, říkám celní zástupcem nebo zástupce v celním řízení. No a celní kodex Evropské unie definuje dvě formy zastoupení v celním řízení. Zastoupení přímé a zastoupení nepřímé. A my si je představíme. Zastoupení přímé je takové zastoupení v celním řízení, kdy ten zástupce jedná před celním úřadem jménem a na účet toho zastoupeného deklaranta. To znamená, že ten zástupce přímý nejedná před celním úřadem vlastním jménem. Jinak řečeno, zástupce přímý nenese svoje jméno na trh. A z toho vyplývá, že přímý zástupce v celním řízení není odpovědný celním orgánům za dodržování celních předpisů. Přímý zástupce není odpovědný za to, jestli jsou v pořádku a správně údaje v celním prohlášení. Neodpovídá za to, jestli jsou jako příloha celního prohlášení předloženy celnímu úřadu pravdivé doklady, nepozměněné, nefalešné, že a tak dále. Prostě zástupce přímý není odpovědný za to, jestli budou dodrženy podmínky toho celního režimu, do kterého zboží bude propuštěno. To znamená, že jinak řečeno, zástupce přímý nemůže od celního úřadu dostat pokutu za porušení celních předpisů. Protože on není odpovědný, tak je nemůže ani porušit.